Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady opět sérii Hrajeme pro zábavu, což je série, u které si vždycky vybereme nějaký tank, který mám v garáži a dáme si s ním 3 bitvy. S tím, že teda už jak je jasný z toho názvu této série, tak naším hlavním cílem je dobře se zabavit, ale přitom otestujeme i ten tank, což si myslím, že je dobrý. Takže jaký tank to bude dneska? No právě teď už na něj koukáte, čeká nás americká filmová hvězda M4A3 E8 Fury. No, prostě šestkový Sherman, ale je to ten z toho filmu, takže je to filmová hvězda, oficiálně je to filmová hvězda. Mám tady docela dobrou posádku, která dodělává 4. schopnost, má dokonce i bratry ve zbraní, žárovku, nějaký ty skilly na dohled a další věci, takže celkově superová posádka. Mám tady i nějaký to vybavení, ventilace, nabiják, maskovačka, mám tady 30 APček, 21 APCR a 20 Hček, i když si myslím, že ty Hčka asi až tak moc potřeba nebudou. No a můžeme pomalu vyrazit na bojiště. A nebo ne? Nemůžeme ještě? Ne, nemůžeme, protože ještě tady nemáme nějakou superovou kamufláž, která nám ty dnešní bitvy ještě zlepší. Takže dáme si vnější vzhled, dáme si nějaké hotové styly a jaký hotový styl si tam dáme dneska? No tak jaký si tam dáme, já tady tak jako listuju těma maskováníma, který tu máme a nemůžu si vybrat. Že bychom dali fotbalovej, ale jo, ten vypadá docela dobře. Tak uděláme fotbalovou filmovou hvězdu? No to je kombinace. A tahle ta zelená barva je možná ještě lepší. Jo, s touhletou kamufláží dneska budeme hrát. Hned ten tank vypadá úplně suprově. No a já si myslím, že můžeme vyrazit do první dnešní bitvy s filmovou hvězdou Furym. Uvidíme, jaký bitvy nás dneska čekají. Čekají nás dobrý bitvy, čekají nás špatné bitvy, čekají nás artináři. No, těžko říct, že jo? V tuhletu chvíli to ještě nevíme, ale nebojte, už za chvilku to zjistíme. A já jenom doufám, že to budou dobrý bitvy. No a máme tady první bitvu s tímhletím tankem. Čeká nás mapa El Haluf. Šestky a jenom šestky. Na obou stranách. Ale 3 arty na každé straně, což může být docela problém. No tak, tady na té mapě mám úplně jasno, kam pojedu. C2. A tam to budu hrát na věž a na tuhle tu rychlopálku, která je i docela přesná. Jo, já mám jasnou už teďka. Tak já si myslím, že tohle by mohla být dobrá bitva, ale nechci to zakřiknout. Víte, jak to bývá, když třeba řeknu, že dáme 3 vítězství? Ve chvíli, kdy to řeknu, tak okamžitě celý náš tým začne prohrávat a všechno jde z kopce. To už tady bylo, no, nejednou. Opravdu, hodněkrát už se to stalo. Hlavně teda na World of Tanks Blitz, ale i tady na počítačové verzi, vím to moc dobře. Tak jo, uvidíme, jak to půjde, jaký nepřátelé tam tak můžeme očekávat. Arlo 44 KV2, no na tu KV2 pozor, protože od KV2 rozhodně nechceme schytat, protože jak zní ta chytrá rada z World of Tanks Blitz? Nenechte se střílet od KV2. A tahle ta rada samozřejmě platí i na počítačové verzi World of Tanks, jo? Zvlášť pokud máte nějakou šestku, která není úplně pancéřovaná. Pak opravdu není dobrý nápad nechat se střílet KV2. To prostě nefunguje úplně dobře pro vás, no, možná pro tu KV2 to funguje líp. Tak, ale teďka už opravdu, kde tu máme nějaký nepřátelé, ať do nich můžeme něco nastřílet. Už chci nějaký poškození. Minutu a půl jedeme na místo, takže teď je čas boje. No ale on tu nikdo není, co? On sem nikdo nejel, oni se nás asi bojej. Nebo jinak nevím, kde by mohli být. Jo, už jedou. Tiger 131, Arlo 44, tak pojďte. První pěkná rána za 107, ale stíháme ještě jednu díky tomu, jak rychle tohle to střílí. Super, máme 222 poškození a to vlastně úplně zadarmo, že jo? Ty nepřátelé tam jeli, jak kdyby byli na střelnici. T-34, 85, tu bychom možná mohli dostat, že jo? Jestli vyjede ještě jednou, no pojď! Super, za 129, tak to byla hodně pěkná rána a trošku se divím, že jsem ho vůbec trefil, jo? Jsem si myslel, že to netrefí. A on jde ještě jednou, on nás neprostřelil a my jeho taky ne. No, tak to je docela dobrý, protože my bychom se měli vzájemně prostřelovat úplně bez problému, jo? Takže tohle to je takový, no, dost zvláštní. Ale proč ne? Jo, ale tohle už tak dobrý nebylo. Ne, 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 SU-100Y, ale neprostřelila nás! Ještěže tak, no já jsem se nechal vlákat do pasti, to jsem neudělal dobře. To byla velká chyba z mojí strany, no ještěže to pro nás dopadlo takhle dobře. Jedna rána od T-34 nic není, ale jedna rána od SU-100Y, to je trošku větší problém. Tak pojď s tou T-34, no tak. Já tě do té věže můžu klidně sundat úplně bez problému, že jo? A nějaká asistence za SUčko. Hádám, že už jsem střílej naše artiny. Ono, kdo by taky nestřílel, že jo, s artinou do SU-100Y.
Jasně, já jsem měl zůstat na té pozici tam vzadu, že jo, kde je ten P43 bis. No, tak tam už se teďka vrátit nemůžu. No to snad ne, ta T-34 jde prostě dopředu a já ji neprostřel. Já jsem ji prostě neprostřel. A to si myslím, že i takhle do té věže bych ji mohl prostřelit, jako samozřejmě není to jistý, ale mohl bych. No tak. Ta T-34 se prostě bojí. Bojí se normálního souboje, no tak pojď. Tank na tank. Ne, tohle prostě nedopadne. Ta T-34 tam bude čekat a bude nás tady akorát zdržovat od toho, abychom v této bitvě něco zahráli. No, a ještě jsem se... Já se nechal trefit od TKV2. Já se neřídím vlastní supravou radou. Dobře, dobře, nechávám se tady zbytečně lákat na T-34, to rozhodně není dobrý z mojí strany. Počkáme prostě, budeme čekat. Já jsem chtěl trošku agresivnější bitvu, že jo, nějaký přestřelování se s někým, jo, my dáváme poškození, nepřítel dává poškození, prostě opravdová bitva, ale zdá se, že tady T-34 spíš jako čeká na to, až buď jejich artiny rozhodnou, nebo naše artiny rozhodnou, a já jsem rád, že naše artiny už něco dělají. Super. Pěkně, artináři. Ne, ne, ne. Ne, už ne. Už ne, znova. Znova stejnou chybu neudělám, jenomže samozřejmě ani jejich artináři jako úplně nespěj, takže zničili našeho Tigra, který tady byl s náma. To je špatný. Tak budeme dál čekat na to, čí artináři rozhodnou o tomhletom souboji středních tanků, že jo? Vyhraje T-34-85 nebo filmová hvězda Fury? Sázím na Furyho, ale to bych asi i měl, když za něj hraju, že jo? Kdybych nevěřil tomu, že tohle to dopadne dobře, tak to bych tam rovnou mohl vyjet a nechat se zničit. Tak Artiny už je asi pravá chvíle trefit tu T-34, že jo? On prostě hned bude zajíždět, jakmile to zkusím, že jo? Jasně. Jasně, tak tohle nemá cenu. Nemá to cenu tam vyjíždět. Čekáme, čekáme. A teda takovýhle bitvy, kdy se prostě někdy zasekneme a musíme jenom čekat, nemám úplně rád, jo. To asi na mě i vidíte, ale, nebo spíš slyšíte, ale co se dá dělat. Tak, teď máme šanci něco udělat, ale spíš tady dole, proti těm jejich těžkým tankům. Sice tady je Tiger, ale toho bychom možná mohli prostřelit a KV2 taky, jo, takže to nejsou úplně super pancéřáky. Na druhou stranu zase pozor, víme, že ta T-34 čeká na dobrou příležitost a potom nám půjde dát ránu, takže zase nechci se od ní nechat dorazit, mám už jenom 222 HPček a to není moc. Tak zkusíme T-34 odhalit a budeme doufat, že artináři se o to postarají. Tak pojďte, artinky. T-34 s náma stejně bojovat nebude. Někdo by možná řekl, zbabělá T-34, ale ne, on prostě jenom hraje trošku jinou taktiku. Ne špatnou, ale jinou. Bohužel takovou taktiku, která zrovna proti mně teďka funguje, no to snad ne. Já to asi zkusím, ale on zajede, no jo, on zajede hnedka. Nemá cenu tohleto, nemá cenu tam vyjíždět, já to vím. Takže čekáme dál na to, až někdo přijde pomoct, buď nám nebo jemu, nebo Artiny rozhodnou. Jeho kousek teda zaženu zase dozadu, protože, no dobrý, už tam máme spojence. Tak, T-34. Tak dlouho si čekal. A tvůj konec, konečně přišel. Máme první zničený tank, 462 poškození, 156 asistence. No, čekal jsem to trošku lepší, ale když jsme tady uvízli na takovémhle místě s T-34, tak je to problém, že jo? Ono se pak nic dělat nedá někdy. Tak, teďka půjdeme na tu KV2 ze zadu. Stejně P43 tam potřebuje trošku pomoct. Jasně, KV2 si ho hlídá. Tak já ji možná dorazím. Super, druhý zničený tank. Tak to se povedlo. Začíná to vypadat přeci jenom docela dobře s touhletou bitvou. A to už jsem se tam trošku začínal nudit pod tím kopcem u té T-34. Tak moc jsem jí chtěl dát nějakou ránu, až jsem se sám nechal nastřílet, no. Veliká chyba, v příštích bitvách už stejnou chybu určitě neudělám, to vám slibuju. Tak, kde pak máme to ARL nebo ty jejich artinky? Jedno z toho potřebujeme najít tak, abychom na to mohli střílet. A to ARL vypadá jako, že tady by byla nějaká cesta. Pěkná rána 111. Další pěkná rána, ještě dostal ochromení od spojenecké Artiny. Tak máme tady naši T-34.
A já si myslím, že to Arola asi dorazí někdo jiný, protože já už na ní nemůžu. No hnedka máme 922 poškození. A bohužel nás teda dorazila jedna z jejich artin, ale to vůbec nevadí, protože máme docela dobrý poškození. Je to dobrá bitva. Opět taková průměrná bitva, ne žádná epická, ne špatná, ale prostě průměrná. No uvidíme, co nám řekne výsledková tabulka, ale vypadá to, že to vyhrajeme. No snad to nevyhrajou jejich dva artináři, že jo? Je to vítězství a dostali jsme medaily vzorný tankista třetí třídy. No to vždycky potěší. K tomu ještě nějaký dvě menší medaile? Proč ne, že jo, hodí se. Tak, na zkušenosti jsme čtvrtý nejlepší z týmu, na poškození taky čtvrtý nejlepší z týmu. To jsem vejš, než jsem očekával. Čekal jsem nějaký šestý, sedmý místo. A přitom jsme čtvrtý. Tak to je hodně pěkný. Navíc jsme vydělali 72 000 kreditů, což taky vždycky potěší. Tak jo, jdeme do další bitvy s Furym. Druhá dnešní bitva se odehraje na mapě Plzeň. Osmičky, sedmičky, šestky. No, to je dost špatný matchmaking, je to vlastně úplně ten nejhorší matchmaking, jaký můžeme dostat. A tahle mapa pro střední tanky taky není úplně nejlepší. No, tak tady budu rád, když dám aspoň nějaký poškození. A že tomu zrovna moc nevěřím zatím. Tak, ze začátku uděláme to, že pojedeme dopředu a odhalíme nepřátele. Abychom aspoň měli nějakou asistenci za odhalování. No a potom se pokusíme si i něco nastřílet. Uvidíme, jak to půjde, protože sice tohle to dělo je docela spolehlivý, střílí rychle, je přesný, problém však je, že má docela slabou průbojnost a to jenom 128, což nám proti už jenom sedmičkám, anebo i některým silně opancerovaným šestkám nebude stačit. Natož teda proti nějakým osmičkám, že jo, tam už nám to určitě nebude stačit. Tak kde jsou nějaký nepřátelé, pojďte! Fury je připraven! Nikdo? Nikdo, koho bychom odhalili, nikdo, do koho bychom zkusili střelit, abychom neprobili. No, aspoň pudlo jsme odhalili, tak aspoň něco. A docela mě překvapuje, že on mě neviděl. T150 máme, super. Škoda, že to neprostřelilo. Chviličku už jsem věřil tomu, že bychom přeci jenom aspoň nějaký poškození mohli dát. Jinak vlastně tohle je díky tomu, že mám tak vylepšenou posádku i na dohled. A díky tomu vlastně my ty tanky vidíme, ale oni nás nevidějí. Což jako je docela zvláštní, protože zase taková velká vzdálenost mezi náma nebyla, jo? To byly nějaký 2-3 sektory a to je přeci jenom docela málo. Ne, dobrý. Netrefil. T-34 trojka. Postrach všech šestých týrů, protože dává poškození 390, přesto, že je to střední tank. Prostě má šílený dělo. Tak takhle to jako nemá nic, no abych tam střílel, že jo? Možná tím héčkem. No, ne, to héčko tam asi by nemělo stejně smysl, i kdybych ho stihl nabít a stihl vystřelit. Myslím, že bych ho neprostřelil a neuškodil mu hlavně. Vůbec bych mu jako nepoškodil HPčka. Tak, vyjede tam ještě někdo? Mohli byste, že jo? Vyjede, já ho netrefil to AMXo. No tak, pěkně, první poškození. Přeci jenom nějaký máme další poškození, aspoň si ho dorazili, dobrá práce týme. Zkusím ještě trefit T150 a prošlo to HPčkem. Výborně, ale znovu už tam vyjíždět nebudu, protože ta T150 už si mě hlídá, takže to by nemělo cenu, že jo? Nenecháme se zbytečně dostřílet a zkusíme to tady přes tyhle ty vrata. To určitě nebude čekat, takže vystřelíme a rychle se schováme. Ale ne, Škorpiona jsem tam odhalil ještě. To už máme ale 3 odhalené tanky, že jo? To je docela dost. Ale bohužel 9 to není, abychom měli průzkumníka. Já si teďka musím dávat pozor i na toho Škorpiona, který už vyjel. Neprostřelil! Škorpion neprostřel Furyho a P43 bys netrefil a ještě dostal. Tak tohle je super, to je ten magický štít, který jsem chtěl vidět, který je v tom filmu Fury, že jo? Takže zafungoval i teď tady, výborně. Tak co, jo, tamhle jede ta T34, prostřelili jsme 8. týr, i když teda T34 z boku, jo, takže ono jako tam moc velký pancéřování nemá, ale i tak prostě to potěší, že jo. Ještě pudl jsme prostřelili, já zkusím to ještě jednou. KV-122 mě trefila a dala mi střelce a řidiče normální municí, ne héčkem. Postupně to vezmeme, jo. Dostali jsme zásah, který trefil jak střelce, tak řidiče. Nebyl to výbušný náboj, nebyla to artina. Co? To je tohle?
A to trefilo střelce? Tak jako vyléčíme ho, ale... jako... cože? Tam přeci střelec není. Kdybych dostal jenom toho řidiče, tak mi říkám nic, ale takhle? A pozor na tu KV-122, jo, ta může být teda pěkně nebezpečná ještě, protože ona tam stojí někde hodně vzadu a přestože má nepřesný dělo, tak má asi štěstí, protože mě trefila, že jo. Na rozdíl od toho škorpiona mě teda i prostřelila, což je ještě horší. Tak, já nejsem vidět, KV-122 není vidět, to je docela dobrý. Horší bylo, kdybychom my byli vidět, ale to se naštěstí neděje teďka, že jo. Tak a máme čas si počkat zase na nějaký tank, který tam vyjede, dáme mu jednu ránu a hned se schováme, protože další ránu od KV-122 už dostat nemůžeme. Pokud bychom dostali další, tak nás pošle hnedka do garáže. Takže na to pozor. Dobrý, KV-122 se ukázal někde napravo, takže jede pryč. Tak teďka už tady můžu zůstat, i kdybych na někoho střílel. Otázkou je, jestli ještě někdo vyjede a vypadá to, že jo, pudl jede. Super, první zničený tank, 714 poškození mezi osmičkama, jo, tak tohle se mi líbí, tohle se mi fakt líbí, tamhle je čínský stíhač a je k nám otočený zády. Dobře, tak jako nezlobím se, protože díky tomu máme právě druhý zničený tank a zničili jsme dokonce sedmý týr, což je super. Tak pojďte, pojďte. Pěkná rána do škorpiona a on zase netrefil, ale tak teďka neměl zamířeno, že jo? On tam prostě vyjel a zkusil to. Taky bych to zkusil na jeho místě, takže chápu to, ale měl smůlu. Pěkná rána, probili jsme osmičkový těžký tank. Jako my tady normálně s šestým týrem, který není úplně nejlepší, šikanujeme osmičky. To je docela drsný tohleto. To je hodně drsný, to se mi líbí tohle. To je takový to, když prostě jste úplně nejníž z celého týmu, ale vlastně zahrajete strašně moc a pomůžete týmu k vítězství hodně. To je, že jo, prostě dobrý, to vždycky potěší. Protože něco jiného je zahrát dobrou bitvu, když jste na vršku matchmakingu, jo? Je to super, potěší to, ale když jste dole v tom matchmakingu a stejně dáte dobrou bitvu, tak to potěší o dost víc. Aspoň teda, tak to mám nastavený já takhle, no. Nevím, jak to máte vy, ale... věřím tomu, že většina z vás asi podobně, že jo. Vždycky to prostě potěší víc, když se od vás neočekává nic a něco přeci jenom zahrajete. Rád, že já teďka budu zničen tím T-34. No jo, já jsem tam moc agresivně. Já vím, ale máme 1388 poškození, dva zničený tanky, z toho jedno je sedmička a já si myslím, že to nám říká, že tohle byla perfektní bitva. Počkáme si ještě na výsledek, ale čeká nás druhý vítězství, dneska s tankem Fury. Je to vítězství vzorný tankista druhé třídy a opět dvě menší medaile. No super, na poškození čtvrtej nejlepší z týmu, na zkušenosti dokonce druhej nejlepší z týmu. Prostě krásná bitva a vydělali jsme 31 000 kreditů. Co je taky důležitý na této bitvě je to, že já jsem vlastně ani jednou nenabil goldovou munici. A přesto jsem si mezi osmičkama docela pěkně nastřílel. No za mě... super, no a jdeme na třetí a poslední dnešní bitvu s touhletou filmovou hvězdou. Jdeme na to, uvidíme, co nás čeká. No a jak to tak vypadá, tak nás čeká ta nejlepší možná bitva, jakou skoro teda vůbec můžeme dostat. Čekají nás šestky, pětky na mapě Redshire, což je mapa, kde se středním tankem dá jakž takž hrát, jako dokážu si představit i lepší mapy, ale dobře, ale máme tu tři arty na každé straně, což může být trošku problém, takže na to pozor. Ze všeho nejdřív najdeme doprostřed mapy a odhalíme nepřátelé. Tím opět nazbíráme nějaký první odhalení z našeho týmu a získáme díky tomu víc zkušeností a celkově náš výsledek za tuhletu bitvu bude o dost lepší. Akorát, že tentokrát tady teda máme nějaký tanky, který to možná udělají za nás, takže... no, tak nic asi. Tak nic, máme tady dva lehký tanky, nebo teda lehký tank a lehkýho stíhače, který taky hraje jako lehký tank, takže... nemusíme úplně jezdit tam na prostředek, ale i tak tady třeba někoho objevíme jako první z našeho týmu, s naším dohledem by to nebylo nic neobvyklého. Zkusíme tady ty keře. Opatrně zahrát na naše maskování taky trošku. Tak ne, střílíme. Žádný maskování, nic takovýho. Jdeme do nich. Sklopení děla, úžasný poškození za minutu a už to tam do nich sekáme. 198 poškození během chvilky. To je dobrý, ale taky jsme jednu ránu schytali, takže na to pozor. Nějaká ta asistence, taky pěkný, nezlobím se.
Každá asistence se počítá, no a teďka už teda jdu do toho keře. A schytám od jejich artiny. No super. Tak to jsem teda opravdu nepotřeboval. Tak ochromení je pryč, uvidíme, jestli něco uvidíme, a zase je zraněný střelec. Ta posádka tady je pořád zraněná. No tak, to ten tok. Můžeme na toga? Nemůžeme, nebo můžeme? Můžeme na toga na druhé straně mapy, akorát aby mě ten viděla ta... Jo, ona mě vidí, ta to je 67. Ne, no tak, ztrácíme HPčka hodně rychle, já mám pocit, že ten nejlepší matchmaking plně nevyužijeme. Že tohle nedopadne úplně dobře. No jo, tenhle ten tank je víc podpůrný, takže samozřejmě, když jsem byl mezi osmičkama a hrál jsem to už od začátku opatrně, dával jsem si pozor, tak ten výsledek byl lepší, než když hraju agresivně. To mě vlastně ani nepřekvapuje, no. Tak, Excelsior, zkusíme. Neskusíme. Ale toho toga bych chtěl zkusit, pokud by ještě byl vidět. Taky tu máme tadyhle dva nepřátelé hnedka za tím kopečkem. Super, nějaká asistence, no a vlastně my je taky odhalujeme, že jo, i když teda ty asistence za ně máme fakt málo, tak pořád je to lepší než nic. Pěkná rána do T-34 přes celou mapu. A jdeme konečně na toho toga. Dlouhý tok. Jo, kritický zásah, to by mě zajímalo, kam jsem toho toga trefil, zrovna tok nedostává často kritický zásahy. Aha, už vím, byl to přímo pás. No tak. To mi neříkejte, že já nemůžu trefit toga. No a střílí mě artina. Artiny mě tady rozsekaj. Jo, budu zničen na artiny. To už je teďka jasný. Ale už máme docela dobrý poškození, takže musí nám to stačit. 692 poškození, 584 asistence, 0 zničených tanků. Ale vypadá to, že bychom to možná mohli vyhrát. Takže bychom dneska měli 3 výhry ze 3 bitev. No, to se nevidí úplně každý den a úplně při každém videu z této série, tak uvidíme, třeba se to podaří. No tak bohužel, výsledek třetí a poslední bitvy nám zůstane tak trošku utajený, vlastně ani nevím, jestli to byla porážka nebo výhra. Jo, byla to výhra, dobrý, ale můžeme se podívat na tabulku výsledkou? Nemůžeme. Je to kvůli tomu, že bohužel tohleto video natáčím zrovna ve chvíli, kdy byl restart serveru. Takže teď už víte, kdy natáčím tohleto video a no... Tohle bude tak pomalu všechno. Jo, bude to pomalu všechno z tohoto videa. Já si myslím, že dnešní bitvy s Furym ukázaly, že je to opravdu spíš takovej podpůrný tank. Není to rozhodně tank úplně dopředu. Viděli jste v první bitvě a ve třetí bitvě jsem byl dost agresivní, pořád jsem se držel právě vepředu a nedopadlo to úplně nejlíp. I když výsledek jsem měl dobrý, věřím tomu, že jsem mohl mít i lepší, kdybych právě hrál víc roli toho podpůrného tanku, jako jsem hrál v té druhé bitvě. Z té druhé bitvy mám dneska největší radost. No a tady už to bude ode mě z tohoto videa opravdu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili. Protože jestli ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Udělá mi to velikou radost. A vlastně, co vás to stojí? Jenom jedno rychlé kliknutí na palec nahoru? To je nic, že jo? A kdybyste věděli, jak velkou radost mi to udělá. No a pokud byste mě chtěli podpořit, tak dejte odběr, anebo tohleto video můžete rovnou sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba se u nějakého dalšího tanku, se kterým vyrazíme na bojiště, jen tak pro zábavu. Takže zatím čau!